Tato akce nazvaná Kulturou proti antisemitismu se stala už tradicí. Máme možnost vyjít do ulic a vyjádřit jasně svoje poselství. Věříme, že tuto příležitost budeme mít i v příštím roce 2017 a už teď bych vás všechny rád pozval na pochod dobré vůle v příštím roce zase v dubnu do Prahy.